aktuální výstavě Cesty litomyšlského patchworku v Městské galerii v Litomyšli jsou kromě doprovodného programu připraveny také dvě dílny pro veřejnost. První patchworková šicí dílna se uskutečnila 8. března a členky litomyšlského spolku patchworku zde učili účastnice umění tarantely. Tato speciální technika je vhodná na polštářky, pokrývky a nástěnné dekorace. V tomto případě se vyráběly bloky o velikosti 40x40 cm, vhodné třeba na přední stranu ozdobného polštáře. Aby vám vyšla zase na tu šířku patky, jo. Tadyhle úplně takhle v kraji si to přišít a potom přiložíte a na šířku patky už ušijete. Nejpracnější je nařezat přesné kousky, protože se to skládá z poměrně dost velkého počtu kousků, a přesně žehlit. To je velice důležitý. A pak jakoby ta skladba barev a poskládání jednotlivých kousků už záleží na vkusu každé návštěvnice kurzu. Tady už nejde jenom o prosté sešívání kousků k sobě, ale tady vznikají nějaké plastické tvary. Ano, jde o překládání, skládání, vkládání jiných látek mezi podkladové látky, takže právě to vzniká taková 3D technika. Aby se vám to už nehnulo, jo, potom na to přiložit a na šířku patky přišít. Přišly naše obvyklé návštěvnice kurzu, dámy z Poličky, dámy z Litomyšle, některé tváře vidíme úplně poprvé. Nic, asi mám špatně rozměr trojúhelníku. Čtverce. Nebo to mám tak křivo přišit. A teď tady je to ruč. Tady to je v pořád. Není. No. Co se to stalo? Prosím vás, já jsem začátečnice, takže já mám u všeho složitosti. Ne, opravdu. Opravdu, já jsem tady poprvé, takže já tady si o tu přesnost geometrických tvarů. Taky. Aby to sedlo. Takže já budu dneska spíš jenom tak se učit a opravovat a učit. Já jsem to už zkoušela kdysi šít, ale zase jsem to zapomněla, takže si to připomínám. Kam ten výrobek umístíte, kam přijde? No, to já ještě nevím, protože ho nejdřív budu muset dodělat, abych ho mohla umístit. A netuším, co se. Takže zatím si stříháte ty věci k sobě a zkoušíte to skládat? Zkouším to skládat, ano, přesně tak. Uvidím, co z toho bude, jestli se to podaří. Asi takhle. A přiložíte teda ten další díl k tomu. Víte, odkud vznikl ten název té techniky? Netušíme, snad údajně to pochází z nějakých afrických zemí a mohlo by to symbolizovat nějaký tanec, ale přesný zdroj teda nemáme, není to nic ověřeného. Druhá patchworková šicí dílna proběhne v Městské galerii v Litomyšli 22. března a zájemci se tentokrát budou učit umění vitráže. Kvůli omezené kapacitě dílny je ale nutné se nahlásit předem.